Mezi rodiči malých dětí se stále větší oblibě těší tzv. Strollering. Za tímto názvem se skrývá pohybová aktivita s dětskými kočárky. Především jde o spojení klasické kočárkové procházky s fitness cvičením a posilováním. Je to program určený pro rodiče s malými dětmi, kteří jsou na rodičovské nebo mateřské dovolené. Je to pro rodiče, kteří chtějí být aktivní a které nebaví fádní procházka. A strollering je tak trochu jiná procházka. Ta chůze je dynamická, je v tempu, aspoň v tom začátku, kdy se potřebujeme zahřát, kdy potřebujeme dostat tělo na tu správnou tepovou frekvenci. V ten moment tu procházku prokládáme takzvanými kardiocviky, pak následuje dynamický stretching, to znamená protažení, protože jsou to děti, které už nechtějí moc vydržet v kočárku, potřebují v tom kočárku vydrželi, proto je to dynamický zachodu. Strollering je určen primárně matkám, ale zapojit se mohou i otcové. V Mladé Boleslavi se z kočárky cvičí v lesoparku Štěpánka. Strolleringu se však dá věnovat prakticky kdekoliv. Vlastnictví kočárku přitom není nutnou podmínkou. My jsme tady minulý rok babičku, která neměla kočárek a cvičila s náma, takže když o tom jim dopředu, tak jsem schopná ty cviky připravit tak, aby ten kočárek nebyl potřeba. Pokud ano, tak se postaví k nějakému jinému kočárku a ten cvik provádí s tou jinou maminkou, která ten kočárek má. Mladoboleslavská veřejnost se strolleringem může seznámit v neděli 10. dubna. Od 14 hodin se přímo v lesoparku Štěpánka konají závody kočárků. Soutěžit se bude ve třech kategoriích, a to závody kočárků maminky, tatínci a páry. K tomu bude doprovodný program pro děti od 1 do 7 let věku. Je to 5. celorepublikový ročník, v Mladé Boleslavi to je poprvé letos a doufám, že účast bude veliká a že dorazí spousta maminek a nadšených rodičů a babiček a tetiček, kteří si s námi užijou to parádní odpoledne. Pokud se v neděli 10. dubna na závody kočárku vypravíte, zaparkujte své auto na náměstí Republiky nebo u zimního stadionu. Získáte tak hezkou procházku a zabráníte dopravní zácpě na parkovišti u městského bazénu. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.